Ê Thúi, tại sao không biết gì? Tu sou de pegar-me psi. Não, não é que é isso aí. O São Brit. Eu não vou ser o São Brit! Só tô me usar feio. Co si děláš srandu? Ty děf... Ne! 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 Co to dělá? Tam jsme. Jsme tu. Jak ti to oplatím? Uvidíme se ještě. Za mnou ten pes, ty vole! No, to je takový drobný problém. A to je? Já když vystřelím, tak nabijím strašně dlouho. Tak už nemám problém. Tak já na zoky třeba revy audition, ale... Tady tohle dají třeba v těch normálních, já nevím, Audacity nebo tak, co jsou zdarma. To si děláš pr... Už to po mně točí, zásah, pěkně. Já ti ujedu, yes! Chovíme se slušně a patřičně na svůj věk lidi, jo? Je, komunista umře. Komunista umře, bude uslimován. Ty vole, utíkej, Mám plný inventář, můžeš tady vzít jednu věc. Já něco našel, nevím, co to je, a chci to. To je kámen, ten na to je spadne a zabije tě. Okej. Tak dobře, teď už vím, co to je. Jde by se teleportnout. Jak mám se... Stolečku, chybí ti noha. Schválně. Yes, můžu projít, sleduj. Dámy a pánové, takhle se prochází na 100% úspěšnost Pazurům. Jdem. Kurva, tak to nebylo 100%. Sebevražda, pojďme. Ale mám plus 98%.